Tak holčičky, slibovaný živák s Elí. A holčičky. Oni na gauči. Elí se zbavila všech svých dětí a má strašnou radost, že jsem se jí sem přisrala. Viď? Jo, jo. Tak místo pohodovýho nedělního gaučinku tady mám zase Hanychovou. Ale zase máme gaučink takhle společně. Jo. Tak a je dobrý, když máte kamarádku, já jsem sem přišla, skočila jsem na ten gauč a říkám, je to dobrý, nemusíme se vůbec bavit. A můžeme mlčet. Což je důležitý, že jo? Jo, ale ještě to chtělo tu deku a tu pohodičku, veď, hele. No, víte, já to za chvilku vypnu, tak prosím tě, jak dlouho se známe? To jsme holkám říkali celý život. Celý život, chodili jsme spolu do školky. No, tam mě děda vyzadával dřív, do školy. Do školy. Ahoj gaučinky, to je dobrý. Tak dneska nebudeme holčičky, dneska budeme gaučinky. Pozdravte Krišpína, takže abych jenom na začátku, vždycky musím myslet, kde mám děti, jo. Krišpín je s Mírou na golfu, Roza je s Jaromírem u něj doma a Mia je s Kubou, nevím kde, tak. Má to náročný ta holka. No kde ty máš děti? Elí má dvě děti. Já mám, Barunka je v práci, ta dře, vydělává těžce penízky a Ondra ten šel na fotbal s kamarádkou a s kamarádama. Takže... Jo, on šel na tu Spartu dneska. Na Spartu. Tak to nebudem říkat Krišpínovi, že je Ondra na Spartě. Ne, on je nadšenej, že jde vůbec na fotbal, takže... Ještě vám chybí drink. My nebudeme pít dneska, protože je neděle. Přesně, zítra musíme do práce. Ale budeme, já jsem Elí tady přivezla kimči a různé věci od živiny, protože dneska měl být vařící živák. Jenže my jsme se s Elí rozhodli, že když nemáme děti, že teda určitě vařit nebudeme. To se nám nechtělo vařit. To se nám, Agoš, to ti závidím, já mám barák plný. No, Elí taky byla sama. Jsem taky měla radost. A neudělala mi úplně radost, když mi volala a říká mi, přijedu, co ty na to? Říkám, teď jsem si lehla. Ne, já říkám, jak moc mě máš ráda. Takhle začal hovor. Je, já jsem taky gaučinka, děti s tatkou jsou na hokeji. Bagristka, ano, samozřejmě. Takže, a my tady máme kimči, jo. Máme tady kimči a odživiny, různý takové věci. Vypadá to, jako kdyby si měla kocovinu, co jsem přivezla. To ty nemáš. To já nemám, to v žádném případě. A prosím tě, kimči, víš, co to je kimči vůbec? Hele, nějaká fermentovaná, skvašená zelenina. Nějaký zelí. Zelí. Je to korejský. A já jsem to teda ještě nikdy neochutnávala. Já jsem taky neměla, tak jsem zvědavá, jak nám to dneska to bude chutnat. A koukám, že tady je spoustu zajímavých spoustu. Věcí. Mám tady cebola, což je asi cibule. Pak tady mám nakládačky. Nakládačky. Ty jsou strašně dobrý, ty já o nich znám. Nakládačky. Protože to ještě musíme říct, že já jsem, vždycky když sem přijedu, tak Elí, chceš něco? A já říkám, ne, ne, a jdu si normálně sama tady, ukrojím si chleba. Na to si dám hořčici a vezmu si okurky. Protože já nemám doma nikdy chleba a u Elí je vždycky chleba. A občas i Elí suší slepicím chleba a ten já taky, jo. Tvrdej. A máslo ještě si u mě dává. Jo, máslo, taky, protože to nekupuju, protože Elí kupuje to drahý. Ten lurpak, který stojí 90 korun a ten já fakt nekupuju. Jinak, na živinu budete mít slevový kód Agata 20 na všechno. A tak to jdem ochutnat. Mám kimči na tur a nepálivé, jo. No tak asi začneme nejdřív na tur, ne? No klidně, to je tohle. Ne, tohle, jo, nepálivé, tak na tur. A já to teda otočím, aby jsme to viděli. Teď se ukáže, jak jsme strašně slabí a nepotřebujeme chlapy k životu, je to dobrý. Edíku, ty nám jdeš asistovat, to ti asi chutnat nebude, pojď dolů, pojď kocourku. Tady se ptají, prosím tě, jestli je náročná péče o tuhle kočku. Jo, na ně, to je miláček, tato ta kočička. Máš moc hezký vlasy, se zadu. Ne. Nebudu se otáčet, dobře. Tak, ty máš hezký vlasy a já mám zase moc hezký ponožky. Jo, to jsem se, já jsem se k Elí fakt vystrojila. Jo, tak to máš opravdu hezký. No, moc hezký. Já je nechci vyhodit, protože jsou to Nike a byly drahý. Tak je nosím. A nemáš je i nějak jako třeba vypraný s něčím? Ne, to takhle se prodává, ty vole. Jo. Tak, tak já první. Máš právo prvního koštu. Dobře, takže kimči natur. Teď mě zabije, protože Elí strašně furt uklízí, já jí to tady pokapu a dostanu facku. Ne, já to budu jít opatrně. Je dobrý? Jo. No jako fakt? Ukáž. Zkusíme. To je fakt dobrý. A tam je nějaká mrkev, cibule, zelí. Já si myslím, že tam je víc té zeleniny než jenom zelí. Já jsem myslela, že tam je totiž jenom zelí, ale to tam není. No, to je fakt dobrý. My jsme se jako báli, že to nebude dobrý. A to je trošku pikantní. Je to pikantní. A ještě ke všemu jsme zjistili, že
Počkej, já jsem totiž četla, než budem dělat ten živák, abych byla trošku chytrá. A je to prospěšný na psychiku. Jakože to uvolňuje stres a nemáte deprese. Antioxidanty jsou tam. Ono je to jako, třeba moje máma to zbožňuje, ta to úplně miluje, že je to zdravý. Je to fakt zdravý a je to teda dobrý. Já jsem se to nebude tak dobrý, je to dobrý a... Hele, už jsme pokecali stůl. Ježiš, ty vole, a už jsem nervu, už jsem v nervu, už to tady uklízí. Tak, takže trošku to pálí teda. Tohle to je lehce pikantní. Zkusíme to, to nepálivý, bych zkusila. Kimči je výborný. Hele, jak to tak... tak teď, ty vole, já jsem totiž si měla v autě. A ono, jak je to asi zkušená? Až už nám to, už to povolilo, ty to, jak jsi to hodila do toho auta, no. Teď štěstí, že jsem to udělala já, to bylo hrozně vynadáno. Ty vole, uf, tak teď je úplně v nervu, tak počkáme chvilku, já to tady ochutnám zatím rukou. Hele, to fakt nepálí. A mě to pikantní teda jako nepřijde moc pikantní, takže... Mně taky ne, mě teda víc chutná to natur. To nepálivý mi chutná, trošku já si to teda dokážu jako úplně představit k nějakému masíčku. No nebo i takhle, protože ono totiž nebude kalorický, takže k telce si otevřít jenom tak kimči jako na chuť. Je lepší určitě než bramburky. A nebo bramburky k tomu taky. Tak. Počkej, už to tady. Máš si dát sklenici, abys nebyla na nervy z toho, že to tady jsme pokapali. Jo. Ne, už je to v pohodě. Takže. Ochutnej nepálivý. Už tam je v tom, hele, cibule, vidíš to zelení, nebo povrch možná? Mrkev a tady to bylo pekinský zelí. A tady to nevím. A ono je tady na tom složení. To je napsaný, co tam všechno je. Ničkej. Tady to celý pojetí. Zelí, řetvička červená, mrkev, fialová, červený zelí, jemní cibulka, sojová omáčka, no, sojový boby. Hele, docela dobře to je. Tak mě teda za mě víc pálivý. A co bychom ještě ochutnali? Já taky pálivý. Já bych chtěla zkusit tu cibulku. Cebola, co to jmenuje. No jinak se samozřejmě můžete, kimči miluju, ostatní doma řvou, že to smrdí. No tak jako trošku to jako, smrdí. Jako zelí kvašený prostě to jako všechno. Jako zelí smrdí vždycky. No, to je prostě vždycky cítit. Tak cibulku, pusť se do cibulky. Tak, já zkusím cibulku, jinak na všechno platí slevový kód Agáta 20, jo. Tak, cibulka, jo. Jak to mám, ty jo? Počkej, co tam je? Tam máme nějakou tu? Tak to je výborná. Ty vole, ta pálí, jak hovado, ale... trošně pálí, ale hrozně dobrá. Prosím tě, jablečný čatní. Jablečný čatní, a to teda? To nevím k čemu, ale já jsem věděla, no, že ty to budeš vědět. No, ale teda úplně suprově voní. Ty jo, to jak do štrudlu. No, možná, no, jako já bych to, tohleto bych viděla jako ke grilovačce k masičku. Fakt, že jo, to četní je... To je to krásně voní. Ale voní teda úplně super. To je moc dobrý. Jo, a k čemu teda, jako k masu, jo? Jako takhle samotnému k sýru možná i. No, k nějakým dobrým sýrům. Prešutu, úplně jako vidím, že bych se to jako s tím dávala. Tohle to je moc dobrý. No a poslední zkusíme nakládačky, to mám taky zkusit, jo, tohle. Čekaj. Tak počkej. Což nakládačky? Jdeme z kořice, já moc nemám ráda z kořice. Aha, ale mě to teda, tohle to chutná moc. Ježiš, já tady budu pak muset uklízet celý den. To pak uklidím. Tak chceš ještě nakládačky? Jo, je to, ptaj se z jaký stránky, je to www.živina.cz, je to česká firma, si představ. Takový dva mladí lidi to založili, teď už mají strašných produktů, jsou hrozně šikovný. Mají tam úplně skvělý tipy na to, jak z toho právě vařit. A pozor, kimči podporuje hubnutí. Ano, to jsem taky chtěla říct, to víš? Ty vole, takže nejenom, že nebudeme mít deprese, ještě budeme hubený. Ještě budeme hubený, no úplně jsem začít. No tak když hubneš, tak vlastně nemáš už deprese. Tak, jo. Nakládačky, je tam hodně cibule. Nakládačky senzační, Edičku, to nemůžeš. Jo. Ty jsou senzační teda. Ty jsou fakt jak od babičky. Jo, a ještě jak jsou hodně křoupavý, nejsou rozvařený, je to úplně pecka. No a tachýny, prosím tě, to je tachináda. To je z pistácí, to já jsem jedla hodně v Izraeli. Nevím, do čeho to přidat, to já pak zkusím nějaký recept. Otevřeš to, prosím tě, tachiny. Jasný. To jsou oříšky prostě jenom, to není už tak úplně dietní. Pistácie teda, ty vole. To vypadá super. Počkej, já jsem se tam dostala na to, co to
Svatá pravda, když hubneš, nemáš depresi, přesně tak. Jinak holky, samozřejmě Elí se můžete zeptat na cokoliv, co já vám třeba neřeknu, že Elí vám řekne cokoliv, jako o mě třeba. To není pravda. No tak můžeš teďko. Ti to povolím, mám tady nůž u sebe. Jo, takhle, já jsem se nevypucovala brýle, takže se musím přiblížit, abych se, když tak mohla přečíst nějakou otázku, víš? Jo. Protože, kocor utočí. Jinak slovoj kód Agáta 20 platí na celou živinu. Tak zkusíme teda tohle sladký. Tak počkej, já jdu ale s prožičkou. Dobře. Ježiš, mi strašně chutnají ty okurky. Jako ty strašně. Ty jsou úžasný. Kam jeli kluci na golf? No asi na golfový hřiště. Já jsem to zapomněla kam. Já jsem byla tak ráda, že odjíždějí, že jsem se jich ani neptala. Já se taky nikdy neptám, hlavně, že odcházejí. Že jo. No tíž je hrozně důležitý být občas prostě sama. A hlavně mě se to třeba naskytne strašně málo, takže já se to jako fakt užívám, že jsem sama. Tak pro mě, už pojedu. Hedičku, ty bys si taky dál. Ahoj Eli, co říkáš na rychlo vztahy Agáty? Myslíš, že je vypočítavá? Vypočítavá tahle holka opravdu není. Bohužel, mohla by být. Jako děláme se z toho srandu, že by mohla být vypočítavá, ale není. Ona prostě jenom hrozně rychle střílí a pak prostě zjistí, že to úplně nefunguje. No. Akorát spousta lidí prostě to za začátku tají a ona má potřebu hned v první hodině něčeho nového vztahu dát to hned všem vědět, aby to všichni věděli. Takže blbost, to mi říkáš už leta. Leta jí říkám, že by bylo fajn se to nejdřív s tím člověkem vyzkoušet. Aspoň třeba měsíc, ale ne, ona po dvou hodinách šup fotku na Instagram, takže... No, aby holky všechno věděly. Jo, takhle, tak to jo. Tak vlastně holky v podstatě to teda víte úplně stejně rychle jako já většinou. Možná někdy ještě rychlejš než já. Když mi zrovna nevezmeš mobil. Když jí zrovna nestihnu zvednout telefon. Nejsi nemocná, že ti chutnají okurky? Ne, ani nejsem těhotná, tady byly dotazy, jestli to. Tak už si asi můžeme lehnout, už jsme všechno uchopili. Můžeme chvilku ležet. Ačkej, jo, my jsme to zkoušeli, že máme fakt hnusný ty brady. Ne, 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 je to úplně... Je to úplně jako hezký. Není vypočítavá, to je dobře, že se tím pochlubí. No, spíš hloupí to jenom, ale tak... Holky, díky za zpříjemnění, dnes jsem v práci. Proč si ukončila spolupráci s Pepínem? Tak já myslím, že jsem to i vysvětlovala už mnohokrát. Prostě jsme s Pepínem fakt byli dlouho a já si myslím, že je důležitý jako to obměnit občas, ne? Se posunul jako někam dál. Pepína je moc šikovný kluk, Agáta je šikovná holka a zůstali super kamarádi, takže asi bych to tak jako shrnula. Ako dopadla doba burza, budete ji opakovat? Tady jsem kolegyni volala, ať se přijde na mě podívat. Měla jsem toho moc. Že stojím před garáží a prodávám. Bylo to ale super, jako. Je to fakt skvělý. Já jsem koukala, že na Suchdola to běží hodně ty burzy. No. Ale už to asi dělat nebudu. To náročný. Je to náročný a pak jsem to strašně dlouho uklízela. Ale hodím vám sem odkaz, kde bude v oblečení v sekáči, kde si, po mně, jako, kde si můžete koupit. Prostě tak. Včera viděla jsem moji maminku a pocit to slušela. Máme jako dost podobný matky, kdybyste chtěli vědět. Ne? Jo, no. Vždycky, když nám volají, tak máme vyrážku. Ne, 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 moc je milujeme, maminky. Moc je milujeme, ale jsou obě dvě takový hodně kontaktní naše matky s námi. No, takový, jako nemáme ustřihnutý ty pupeční šňůry. Kolikrát se den ti volá máma? Teďko je na dovolený, teď mi nevolá, je to divný. Kolikrát si jí chtěla volat dneska? Dneska jsem jí chtěla volat, ráno jsem jí psala. Takže vidíte, nejsem jediná, kdo nemá vyřešený vztah se svojí matkou. Litujete toho, že jste byla s panem Soukupem? To tady nebudem řešit. Nebudem, tak. Ne. A proto se mi líbí, že takhle střílí a že je taky pravdomluvná, je skvělá, já jsem taky taková, co na srdci, to na jazyku. Takže taky máte těžký život. To ona střílí. Holky, od jakého výrobce máte ty okurky? Je to všechno živina, slevový kód je Agáta 20, všechno vám to tam pak napíšu do živáku. A vy dneska teda vaříte nebo ne? Ne. My se dneska válíme. Jak to říkali, gaučinky? My jsme gaučinky dneska. Jsme gaučinky. Děti, kde mám, to jsme vysvětlovali.
Ahoj holky, a když hledáš nového manažera? Ne, zatím to dávám, ale je to fakt náročný. Představ si, že já chodím s dvouma telefonama a s třema diářema, je to super. Už jsem hrozně busy. Jo, já jsem jí říkala, že existuje spoustu jako věcí, jak se to dá do jednoho telefonu a uspořádat si to a udělat si na to tabulku, a ona na mě koukala, říká, já to musím mít na papíru. A proto má ty tři diáře, takže nenosí teď kabelku, ale krosnu, aby se všechno do ní mohla naskládat. A zapsat si, co má kde udělat, že jo. Ale je to náročný, ti řeknu, ty vole. No, ale už jsem si to udělala. Jako tvým stylem stoprocentně. Ale ty jsi mi řekl, že si mám pořídit pastelky. Barvičky. Barvičky. No, protože jsi dysgrafik, tak dyslektik, tak aby se to měla barevně rozlišený. Dělala jsem to vole asi 6 hodin. Jestli si myslíš, že si ty barvičky já pamatuju, a koupil jsem si moc hezký pastelky. No, ale... No, to prostě to si sedne. Ty vole, my jsme fakt tlustý a hnusný a to máme filtr, kámo. Fakt, jo. Já jsem se teda nalíčila. Já jsem se nalíčila. to jsme si všimli. Já jsem se nalíčila. A tak ty se nalíčíš moc nikdy. Šla bys do Stardance. Tak, to je skvělý téma. Eli, řekni, řekni, jak tancuju. Hrozně. Jako jestli někdo opravdu něco neumí, tak Agáta tancovat, to je opravdu katastrofický. Ale my jsme chodili na taneční základku. No, to jsme chodili, no. No. Kde třeba ten krok se holky učili 10 minut a Eli mě to učila třeba 14 dnů. Já jsem musela jít k ní domů a tam jí doučovat. Ale zase je dobrý, že ten krok, jeden taneční krok, který jsme tancovali na dětské diskotéce, potom, co jsem jí ho asi 14 dní učila, tak se ho tak vryla do paměti, že ho pamatuje si do dneška. Takže na jaký Agáty narozeninový oslavě, nebo kde jsme celá rodina, tak většinou tenhle ten krok musíme předvíst, protože Agáta má potřebu se své rodině předvíst, jaká je tanečnice, takže asi tak. Ale do Stardance teda bych neměla chodit. No, jako, myslím, že takhle chudák ten, co by tě měl za partnerku. Takže asi takhle. Je někdy tvrdá a krutá, je upřímnost. Holky, tak co dělá pan dopyt a pracuje? Ano, je realitní, jak jsem chtěla říct, magnát. Makléř. Makléř. Slovo magnát já bych neměla používat. Jaký máš oblíbený film? Pulp Fiction. Jo, tak ten, my nemáme stejný vkus na filmy, jako vůbec. To si kouká na tyhle právě, co to tady, tyhle jsem přišla, tady je úplná deprese, jak se to jmenuje. Everest, teď to dávají, no. Tam všichni zmrznou, no. Strašně depresivní. Ne, Eli je jako dost chytřejší než já, to jste si všimli. A já koukám na takový ty filmy, fakt jako jednoduchý, prostě jako linka, že už od začátku víte, že prostě si vezmou a budou šťastný. Pomáda třeba, Příšnej tanec a tak. To je tak, co jako zvládnu. A Eli se kouká na ty složitý. A já se ještě strašně bojím, takže... Dneska se mi o tobě zdálo. Jako o mě? No tak dobře. Je, to máme stejný. Každé ráno volání a v poledne i večer. Vidíš, nejsme jediný uchylný. No, tak je to dobrý. Uchylný. Jak teď budou vařící živáky bez papína? Ne, budou vařící živáky, tak ten telefon zaprvé si můžu opřít vždycky někam. Nebo zítra třeba bude vařící živák s ornelou. Ornela umí strašně dobře vařit. Co budete vařit, holky? Ne, to nechám na Ornela, vidíš, musím ještě zavolat. A prostě si ten telefon někde opřeme, nebo si to nějak podržíme navzájem. Tak. Vy jste naštvaná i na Wolfovu? Ne, proč? Já mu Gabinu ráda. Vyzývám tě do Clash of the Stars. No, tak to. Tak jestli něco neumím dalšího, tak je to se prát. My jsme se o tom bavili s Eli. A Eli mi řekl, že bych koktám. Cože by si na to? Nedokázala někoho buchnout. No jsi říkala, že bych to nezvládla. Já to nevím, ale hlavně spíš si nemyslím, že by se dala, ty jsi takovej ten plácač, takovej ten, ne. ty. Takže dobrý, taky ne. Doufám, že s Mirkem vám to vydrží už na pořád. Ale ty máš Mirka ráda. Já mám Mirka ráda, já ho měla vždycky ráda. No. Ráda vás sleduji. Papíra, jsem taky v kontaktu s mámou. Co se stalo s Pepínem, Ježíš, proboha. Kde máš Aguš Rozárku, vždyť je nemocná, ne? Ano je, ale její otec ji přesto chtěl vzít. Neřešte to, holky, bylo to těžký.
Šla bys do pořadu Masterchef, tak to je další věc. No, tak tam by mohla úplně v pohodě. Jasně, já vždycky, když vařím, tak volám Eli. Prosím tě, jak děláš to zelí, jak děláš tohle, takže vařit tak, taky moc neumím. Moc spíš ne, no, já se divím, že máte vařící živáky. Možná bych měl dělat jiný. A co umím, ty vole? Já nevím. Tak já bych... A seš hezká. Tak, že bych příště dělala živák, jenom bych se takhle tam ukazovala? No, tak třeba by to stačilo. Seš hezká, ty bude krá. Ne, tak občas, když se tam někoho pozveš, tak někdo uvaří něco dobrýho, no. Já jsem jí minule volala, říkám, hele, Eli, ono mi ta Roza nechce jíst. A víte, co byla odpověď? A ty si vařila? Nechceš jít skleničku radši? Ne, není to tak katastrofický, jenom jako některé věci prostě neumí dochutit, no. Neumím solit, no. Ale tady máme další nabídku na pořád. Agi, do výměny manželek by si šla? Jo. Klidně. No tak to by taky byla klika. Tak. Pulp Fiction, skvělý film, pozdravíme na streamu, jasně, jsi naštvaná na Gábinu, nejsem pro boha. Že Gábinu? Taky nevím, Eli je fajn kámoška, co je důvodem vašeho obchodního rozchodu s Pepínem, protože jsme to řešili, nebudu už tady řešit Pepína nikdy, jo, si jako tady nebudu řešit Soukupa, vole, a tak, že jo. Milovali jste v dětství někdy stejného kluka? Já myslím, že ne. My jsme vždycky... Vždycky měla hezčí. Podost. No. Ne, ne. Máme rozdílný vkus. Úplně. Ale měli jsme jednou kluky, co byli kámoši. Jo. A my jsme v noci, to můžu říct, ne, kolik nám mohlo být? 15. 15. Jsem spala u Eli, hlídala nás Eli babička. Chudák babička. A ta se to nedozvěděla, teď se to až dozví. A my jsme v noci utekli s těma klukama, jeli jsme s nima na džbán. Se no koupa. Ale holčičky, my byli chytrý. Aby babička o nás neměla strachu, že jsme neměli v té době mobily, tak jsme přikryli pod peřinu plišáky a napsali jsme babičce pod tu peřinu zkaz Babi neboj. Takový jako... Babi neboj, babi šli jsme ven, přijdeme brzo. A nikdy na to nikdy nepřišel. Ne. Jeli jsme s těma klukama na motorce ještě. Hrozně drsný jsme byli. Měli jsme helmy aspoň? Já nevím. To už jako... Kup si dobrý držák na mobil a živáky budou super, přesně tak. Každý den na telefonu s matkou. Kup si v IKEA držák telefonu za 19 korun. Holky, vy jste mi to asi vyřešili. Jo, tak já jsem asi předevčírem jsem říkala, že udělám živák o tom, jak o mě píšou zase furt všichni, ale asi je to zbytečně, už to nebudu, oni by asi popsali ještě víc, veď. Tak. Jinej, kdo čte bulvár tady z nás dvou, je Elišky manžel. Tady z nás dvou, je to můj manžel. Takže já vždycky, když něco nevím, tak se tam Míši, který ví. Jo, ten to sleduje. Někdo nemá rád Mirka? No, málo lidí. Dostali od tebe někdy děti na zadek? Dostali? Ty taky si dáváš dětem na zadek, veď občas. No, teď už nemusím, ale když byly menší, tak jo. Pozdravíš mou babičku. Marcela Žihlová, zdravím babičku. Líčící živák. Vidíš, já můžu dělat líčící živáky. No. Teď mě můžeš namalovat a budu takhle ležet. A... Vy jste holky stejně věkově. Ne, já jsem mladší. O pět měsíců. A vzhledem k tomu, že se blíží můj čas toho, kdy budu zase o rok starší, tak budu 5 měsíců poslouchat jako každý den, když s ní budu mluvit. A co je ty stará páko? Takže tak. Rodit děcka umíš, no vidíš. No, tak to holky už ne. Taky stačí. Voláš častěji Eli nebo mámě? To je dost stejný. Já moc jinak nikomu nevolám, jenom mám dvou. Máte radost? Ne. Neříkej, neodpovídej na všechno. Mně se páčí, keď vaříš, zadrbeš pol kuchyně. Mojré ruky a pohoda pokoj klu, cože? Sekáč velikost SM, tak. Karma je zdarma, ahoj holky. Pojď do klaše, už jsme říkali, že než tady strašný dotazů. Co říká Eliška na Jaromíra, taky říkat nebudem. Neřešte Soukupa, tak já nevím. Já musela dcerce zeleninu rozmíchat a dosladit glukopurem. Vidíš to? No, já jsem jí tam minule dala nové moučkový cukr, když mi to nechtěla jíst. To bych asi neměla říkat, co. Já jsem Ondrovi dávala na špičku nože másla do brambor.
a jak mu to chutnalo do kašičky. To já taky dávám. Největší zážitek, co jste spolu zažili? Jako zážitek, to je těžký. My máme spoustu společných zážitků a jako je těžký říct jako největší nebo nejlepší, nevím. Jako my nejradši ležíme spolu na gauči a mlčíme, že jo? Ne, ale tak my, jak se známe takhle dlouho. Ale třeba jako na ty motorky s těma klukama asi nezapomenem nikdy. Asi ne, tak to byl takový jako největší to dětský výlet. Víš o tom, že žena se z rozchodu zpamatovává rok, pokud ho milovala a nespí hned s jiným a nemiluje hned jinýho? Tak každý to má nějak, no. Ta Eddie vypadá strašně sympaticky. Taková zdravá, normální a příjemná holka. Jo, trvá to já jsem. Víš, kým či hodně? Vyzerám dobře, tady nás někdo balí. Jestli jsi ze show businessu. Ne, jsme spolužačky už od školky. Ježiš, tady strašných dotazů. Tak. Já tam hodně dotazů. Hrozných, no, tak nic. Hele, holky, jak my jdeme odpočívat? Ukázali jsme vám kimči dneska, který je fakt super. Jdeme se dát nakládačky, jdeme ležet na gauči, nebo já pojedu, abys měla klid. A bydlíte kousek od sebe, bydlíme. Dvě vesnice. Bohužel. Tak. Co? To je fakt kráva. Tak já se jdu zabít, ty vole, já se jdu tady utopit v kimči. Ne, jsem ráda, že bydlí kousek. Jasně, to teďko všichni věříme. Tak, holčičky, my vám moc všem děkujeme, že jste se koukali. Jo. A kimči označím a tak. Holčičky, hezkoj zbytek neděle. Odpočinkovej gaučink.